Spirit Walker, to si taky pamatuju, to byl, no oni se jmenovali Spirit Walkeri i ve Warcraftu 3. To byli ti, co oživovali ostatní taurany. Chodili s takovým tím vole kadidlem v ruce a takhle tím vole takový ti napůl taurani, nebo co to bylo. Takový modří, oživovali jiný. Tady ještě video, je Dota 2 těžší než Lolko, ty vole, to je strašně dobrý téma, že? To je strašně dobrý téma, lidi to strašně milují se vždycky hádat, co je těžší a co je lepší. Dotaři říkají, že Lolko je lepší a Lolka říká, že Dota je lepší, že? Vždycky. Tak jo, tak podíváme se na to video s tou Dotou, ty vole, Lolkem. Than League of Legends? Well, let's find out. The common consensus samozřejmě, že je, že jo. Among the MOBA community seems to be that Dota is the harder title. But many of you made it clear in the comments on my recent video that you wanted me to give Dota a try and put this theory to the test. Which is why over the past 5 days, I tried Dota 2 from the perspective of a 10-year League vet. V Dotě máš prej tak jako daleko víc itemů, který si musíš zapamatovat, no. Prej. To answer the question, is Dota harder than League of Legends? On day 1, I launched Dota for the first time. To jsme tady řešili úplně nedávno, ne? Tak měsíc dozadu nějakýho videa zase. Zase řeknu to stejný. Dota je pomalejší a má víc itemů. A máš tam asi víc věcí, které si musíš zapamatovat. Lolko je rychlejší a je těžší na reflexy a na mechaniky, si myslím. Oh my god, it's so loud! And was greeted by something. Lolko je easy to learn, ale hard to master. Absolutely beautiful. A proper tutorial. But because I'm an absolute degenerate, I decided to play my first game in the new player mode before doing any of the tutorials. Because content. Yeah. Oh, shit. Okay, we're going in. We're going in. I decided to try out the hero Juggernaut. As, to be honest, he's the only guy I really recognized because I remember seeing him on the box art. Juggernaut, to si pamatuju. I know nothing. Ten byl v Dotě jedničce, měl model Blade Mastera z Warcraftu 3. And that game didn't go nearly as bad as I was expecting it to. A nebo to byl takový ten šulda, co běhal na koni? Teď nevím, buď to byl ten, co běhal na koni, nebo Blade Master. Jo, byl, jo, OK. As you watch me kill a bunch of bots for sport, I wanted to let you all know that I'm giving away $25 of RP to one of my subscribers who comments on this video. So make sure to subscribe, drop a like, and tell me in the comments down below what are your thoughts on Dota 2 versus League of Legends. All the details for the contest will be down in the description. No, to je úplně jako ideální video. Prostě ideální téma na video, no. Se vždycky dohádají v těch komentářích, ty vole, úplně skutečně, kámo. After scratching my gamer itch and winning my first Dota game, I had no idea what I was doing, but it was fun. I started the tutorial missions, which is where the differences between Dota and League really started to rear their head for me. Here's a list of just a few of those things that I noticed right off the bat. Number 1, you heal in this game by eating trees. Number 2, Dota's Flash is an item called Blink Dagger that has a 15-second cooldown in a range that looks like this. Excuse? What? Takovejhle blink máš, vole. Každých 15 sekund. A to může koupit každý, jo. Excuse me? GG. Number 3, there is no recall. Your items are brought to you by a little... Teleporty si kupuješ přes peta a ten ti to donese na lineu, no. To bylo i v jedničce. Flying donkey. Nepřišlo mi to nikdy nějak dobrý teda, ale nevím, spíš je to otravovalo. Ty jsi nováček a máš si takhle posílat peta. Jasně, je to úplně banalita, jo, když to hraješ už 2 roky třeba tu hru. Ale ze začátku tohle to řešit, kámo. Jako je to prostě až zbytečně komplexní v tomhle tom, že musíš si jako nakupovat přes peta a kupovat ty scrolly na teleport, chápeš? V Lolku zmáčkneš tlačítko B a recalluješ a za 8 sekund je to portne do báze a to je všechno. Akorát tam je prostě důležitý dát ten recall tak, aby ti ho nezrušili, nebo ve správný čas. Fly my item. Number 4, you can teleport around the map using this town scroll thing, and it is just completely... Ten town scroll je přímo z Warcraftu vzatý, jakoby, no. V Warcraftu byl taky town scroll prostě. Se jmenoval úplně stejně. Broken. I can just buy a 6-minute cooldown from the store for 100 gold. No, v Lolku máš na teleport cooldown 6 minut, je to samo na respel, a tam to máš za 100 goldů, no. Drsný. Number 5, abilities are... V té Dotě si všechny ty cooldowny koupíš, že? V Lolku použiješ ten jeden cooldown. Že v Lolku ten skok, jakoby tak jak mají oni ten dagger, nebo co to je, který má 15 sekund cooldown a skočíš, kámo, přes celý monitor délkou, tak to má 15 sekund cooldown. V Lolku to máš třetinový range a má to cooldown 5 minut. Teleport 6 minut.
crazy overpowered and do shit like this. Tak jak ty hry tam vypadají, jako tam tě prostě kdokoliv může kdykoliv naportit, skočit ti za záda, ne, úplně odněkat z toho, nevím odkaď. To si v Lolku nemůžeš dovolit, v Lolku to prostě jednou takhle poděláš, jo, v Lolku naportíš jednou špatně a jsi prostě pánečnutý po celou hru, jako bys že jsi to podělal. Když špatný teleport, tak to je docela GG. Nebo když špatně flashneš, jo. V Lolku jsem si jako daleko víc rozmyslet, kdy to použít ty věci, jo. Já nevím, říkám, jako co mě napadá, jo. And number 6, you can... Nedaj ti IKčko hnedka jak v Lolku. No v Lolku dostáváš daleko rychlejší IKčka, no. Je to rychlý dost, no. Někdy až jako tolika to no, jak všechno má hodně damage, jo. Čempové se IKčkou navzájem. You can disenchant your items to create new ones. The tutorial honestly did a great job comparing. Zase další, jakoby taková strašně těžká věc pro začátečníky, jo, že si máš disenchantovat itemy, posílat peta, jíst stromy. Itemy mají aktivku prej většinou taky. V Dotě máš na itemech třeba máš prej 6 itemů, který mají všechny aktivku. V Lolku máš většinou třeba 2 itemy s aktivkou, že? Můžeš mít tady víc, ale většinou tak 2 jsou průměr. Někdy ani žádnej, že? And contrasting the really high level or basic differences between the two games. Due to its length and me not downloading the game beforehand, I wasn't able to complete the full tutorial on day 1. So I kept grinding away on day 2 until I finished the tutorial, and on the very last mission, I was told to head into Dota's PvP mode. I thought after spending hours inside Dota's tutorial, I surely must be ready for this. Right? Oh, our first game. Here we go. Well, I'm gonna just let you watch the game. Celý video bude hrát Dotu a pak řekne, že Dota je těžší. Moje prediction. Here we go. Why is Wukong? Aška, dívej se, Aška a Wukong. Wukong on my team. What? Okay, I'm landing with Wukong, guys. There he is. Monkey King. Help me, buddy. I can't move. What? Ukáž. Čau more. Us je idiote. Ty vole, GG. Huh? Sneaky snitch hudba. Ideální. Oh my god, stop stunning me. Oh no. Whoa, hey. Oh my god, Dota je těžší. Over my first and second Dota je games, těžší, I kámo. had the beautiful combined score of 5. A Dotě jsou prej, že turety tak neohrožují, prej. Že v Lolku turety dávají extrémně moc damage, jo, tam si můžeš dovolit, třeba na levelu 6 si můžeš dovolit vzít tak 2-3 tower hity a jsi jako už tu hej, že? Do těch vemeš 10 a podpoura, prej. 5, 33, and 9. Even though the tutorial did a great job explaining to me the basic mechanics Komu co tady je ten chat, ne, vidíš to? of the game, my macro knowledge and hero knowledge were slim to none. I knew that if I wanted to improve throughout this experiment, I needed to learn more about how Dota is supposed to be played, which is exactly what I did on day 3. After watching hours of educational content on YouTube, I became much more familiar with how the average Dota game plays out in comparison to League. Oh, that makes so much sense. For all the League players watching, here's my very high level summary of how a Dota game is different to a League game. You've got 3 lanes just like in League, but those lanes are called the off lane, the mid lane, and the safe lane. 2 heroes go into the safe lane. Tam hrajou třeba 3 lidi na jedné léně proti jednomu, vole, v Dotě jsem slyšel. Co mi přijde jako úplně nepředstavitelný v Lolku. Your damage carry and heart support, basically your standard League bot lane. 1 hero goes into the mid lane, which is your mid laner, and 2 heroes go into the off lane, your off laner and soft support. There is no jungle position in Dota. Also, one side safe lane plays Není jungle v Dotě, jo. against the other side's off lane. As the sides Jsou tam jungle campy, tady jsou jakoby místa na jungle campy, ne? To by asi mělo být. V Dotě jedničce byly jungle campy. of the map are flipped instead of mirrored like in League. Once I had a basic grasp of the flow of a Dota game, I then needed to see how my chosen hero, Juggernaut, fit into all of this. So I watched some guides and discovered that Juggernaut is a melee damage carry who usually starts in the safe lane. I also learned some basic in-game strategies and item builds, yada yada, you get the picture. Even after learning all this information though, my first few games back on Dota were still very rough. Nunu! Ten přijel Nunu ve sněhové kouli. What the hell is that? Okay, But finally, after hours of learning, practicing, and playing, things finally started to look up for me and the Dota experiment I was on. What are you doing, sir? Soft support chodí junglit. A? Get him? Soft support. Oh,
Lolko máš prostě jen jednou supporta, no. A tam jsou jako dva soft supporti, nebo když není jungle, tak jsou dva soft supporti? We're actually doing something. Okay, this is good. I'm melting. Come on. Lolko má víc skillshotů, do je hodně point click spellů. OK. Není to nějaké vyzdvihování jednoho nebo druhého? To jako ne, že jo? Já tak neberu, nebo povedal. So close. Okay, we're 6-1. Magnus si pamatuju, to byl takový kentaur, mrazivej, ne? Do tě jedničce? We can do this. We can absolutely do this. It was in this first PvP win where I really started to understand what made Dota so unique. Yes! Finally! We won a game of PvP! Oh, yeah! To be successful, you really needed to adapt to the more fluid style of gameplay that makes Dota Dota. Instead of just sitting in a side lane and farming until eventually getting dropped by 4 enemies out of nowhere. Ah! What? What the fuck? I started playing with my team, getting out on the map, and being a part of those important game-winning fights. Nice, there we go. Now that I felt more comfortable playing Dota and began to adapt to its gameplay loop, I wanted to see what else this game had to offer on day 4. I thought it was important for me to get a feel for all the different positions in this game and not spend all my time on one hero and one role. And to be honest, I wasn't really enjoying my time on Juggernaut all that much either. Do I win this? No. On nedá jungle camp? GG? I died to a camp. Shit. Čistá nej v Lolku, no. So I decided to hop into PvP and try out a new hero in every other Dota role. This is also when I started to realize just how broken all the heroes are in this game. Zeus. Zeus měl do tě jedničce model trpaslíka a házel blesky. To si pamatuju. A měl normálně kartuš R-ku, jakože dal do všech blesk na mapě. Do každého hráče, že jo? Teďka máš v Lolku podobného čempa, který má svůj podobný R-ko a to je, že dá damage do všech enemy čempů. Akorát on to kástí 2 sekundy. On zvedne hůlky a pak to vykástí, no. Takže mu to můžeš zrušit, ten cast toho R-ka. Dost podobný, no. A tak on jako jasně, že Dota, však víte, jak to bylo, ne? Z Doty jedničky prostě, vole, šli. Tým z Doty jedničky se rozdělil. Jedni šli dělat Lolko, druhý šli dělat Dotu 2. What is this? To není vykradený, jakože. These abilities, man. I tried a mid nekonečný téma, ale furt to většina lidí asi neví, jo. Player named Zeus, who had Karthus' alt, but the damage was instant and there was absolutely no counterplay. Hey, you guys want to watch you get a quadra kill just by standing here? A soft support named Spirit Breaker, who had a global lock-on stun. She can't get away. I'm coming. Here I come. Spirit Walker, to si taky pamatuju, to byl takový ten taurení, jak se jmenoval? Spirit Walker. No oni se jmenovali Spirit Walkeri i ve Warcraftu 3, že jo. To byli ti, co oživovali ostatní taurany. Chodili s takovým tím, vole, kadidlem v ruce a takhle tím, vole, takový ti napůl taurani, nebo co to bylo. Takový modří, oživovali jiný. Tak ten měl model tak tohohle, Spirit Walkera. To jsem hrál, to bylo dobrý, to dal přes celou mapu a on běžel a narazil do něho, že jo. A heart support named Jakiro, who had essentially the most broken rumble ult I've ever seen. Use my ultimate. Oh, I'm doing a lot of damage. Oh my god! And lastly, an offlaner named Dragon Knight, who, as you can probably guess, transforms into a dragon and sets everybody on fire. The fire burns! He was far and away my favorite hero out of the bunch, and I had so much fun trying him out. He was really easy to learn as well, so right away I was getting a ton of kills, impacting the map, and helping my team win the game more than on any a jak dlouho fightě, jo? Oni jsou 4 proti 1 a fightě mají 15 other sekund, hero I'd played. To je většinou v Lolku takový nemyslitelný, jo? Že tam ty fighty fakt jsou jako luskneš ty vole a je do fightě, no. Oh my god. I have a 3-second AoE stun. Ale chápu, že on je level 30, oni jsou tady level 20 něco, tak je prostě rozjeváno, je prostě extrémně feedly asi. Nevidím, kde je score, nevidím, kolik má killů a smrtí, ale podle toho levelu je mi jasný a levelu enemy, že prostě je extrémně silný. Jo, tady je, 17-1-6, no. Like... tak to je jak v Lolku, no, když jsi extrémně feedly, ale... Ale když jsi takhle feedly, tak nemůžeš jít takhle 4 lidi, jako s většinou čempů teda, no. Když ti 4 čempové jako trefí těma skillshotama, co mají, tak by tě měli zabít, to zase tak jako asi nejde.
I'd finally found a hero I truly enjoyed playing and wanted to get better at. Fade away. Woo! Oh, I actually enjoy a character in this game. Yes! Dragon Knight, I love you. So on day 5, my final day of this experiment, I dedicated all my games Že 8 levelů ahead nad ním, vole. To je smurfí, ne? and time to mastering Dragon Knight. One of the great things about playing Dragon Knight is he built some of Dota's most iconic items, which I haven't even touched on Jsi chtěl rychlejší nebo pomalejší teamfight? Já nevím, mě to asi nevadí, jak to je teďka v Lolku. No. yet in this video. These items, man, they're so broken. Blink Dagger, which is that massive flash I talked to you about before. Alright guys, ready for the power of the blink. Řekl mi představit, že každý má 15 sekund takovýhle long range flash. To staví jako úplně každý, ne? Tý dotě, ten blink. Jinak si nezahraješ. Když ti někdo blinkne, vole, o takový kus, každých 15 sekund, to musí mít každý, aby vykantroval toho druhýho, ne? Nesmíš být v kombatu. No i tak to je OP, ale na gank. Tak jestli to funguje bez kombatu, tak to je, já nevím, no, tak to strašně znevýhodňuje ty lanery, ne? Těžko říct, nevím. Blink Dagger. See that person right there? Oh, hi. Čum, jaký range to mělo. No vole, pojď se na to, ne? Co je, vole? To je nemyslitelný v Lolku, takovýhle dlouhý jump. Nocturne Airko, vole. Oh, hi. Ne? That's an item, guys. That's an item for 2,000 gold. And Black King Bar, or BKB as it's known by Dota players, which has an active ability that's like Cleanse, the summoner spell, except Jo, jsi imunní na, myslím, že na spely, ne? To si pamatuju taky z jedničky. it's continuous and lasts up to 9 seconds. Just imagine a David. Darius who pops Ghost and then uses his BKB and has 9 seconds of complete CC immunity. Just No. mayhem. Of Si pamatuju, ty vole, GG. course, the end of day 5 was when Dota really started coming together for me. I enjoyed my time on Imunitu na CC, vole, v Lolku na 9 sekund, si kokotce. Já nevím, ty věci v té dotě mi přijdu jak úplně fun mode, ne? Jak kdyby prostě, co tam prostě dělají ty věci, víš? Tam jsou tak strašně přebůstěný itemy, asi. Tak z toho, co poslouchám. Tak jako zní dost. Dragon Knight and actually put up a couple of decent carry performances in this crazy complicated game. Goodbye. Another W. Look at my score. I went 16, 4, and 14 in that game. Oh my god. Like, I'm actually playing well. Yes! It only took 5 days, V dotě ti nedá někdo IK? but we're doing it. We're winning games. Speaking of Asi ne, no. complicated, let's ask that question we all came here to learn the answer to. Is Dota harder than League of Legends? As a 10-year League vet, I can confidently say that yes, definitely. And here's why. On both a macro and micro level, there's a lot more going on in Dota. Macro-wise, you have an insane amount of fluidity throughout the entire match that you need to keep track of. The increased roaming, wave management techniques, and Jsme dagani hoši, je mi líto. teleporting from town scrolls open up so many different scenarios and avenues that just don't exist in League. And micro-wise, there are way more things you need to manage. There's minion denial, which means you can last hit your own minions to deny gold and XP from your opponent. And there's your flying donkey, or To vždycky říkají dotaři. Jo, musíme ale zabíjet ty svoje miliony. A však v Lolku to děláš taky, ale pokud nejsi v Lolku DA1+, tak ani nevíš, jak to máš dělat, chápeš? Ty nevíš, jak to máš denyovat miliony enemy. Takže já nevím, no, mě zajímala možná divize týpka, ale... courier you need to manage to get your items delivered to you safely, since it can be killed by the enemy team, locking you out of your own items you just bought. Radiant's courier has been killed. Wait, what? What? Why didn't I take my item? What happened? I personally believe after this 5-day experiment, you can easily make the argument of saying Dota is twice as complicated as League of Legends. But honestly, what matters the most is what all of you, the community, think about this topic, and I'd love to hear your thoughts about Dota versus League down in the comments below. I absolutely love reading comments, hearing all of your guys' opinions, and receiving feedback, so I'll be down there interacting with as many of you as I can. And of course, thank you all so much for watching. I hope you enjoyed this video. And if you want to watch a League of Legends creator actually play League of Legends, then click on one of the videos on screen right now. Tak jo. Jakou má divizi v Lolku, co? On před rokem vydal video, že snažil jsem se naučit Lolko za 2 dny. Že má 2 videa z Lolka a to je všechno, no. Má 8 videí, ale porovná furt Dotu a Lolko, no, protože to asi funguje. Si myslím, jako, že Lolko je určitě lehčí na naučení. Dota je prostě 3krát těžší na naučení. Ale pak, jako, když už to hraješ obojí 3 roky, tak si nemyslím, že to je až tak jako rozdílný, jo, jako difficulty v tom.
chápeš, jo, ale tak jestli to soudí člověk, který, vole, Legend. nevím, má třeba bronz nebo něco takového, tak sorry, nerespektuju bronzáky. Ukaž komentáře, to bude šťavnatý, dívej. If everything's OP, then nothing is OP. Jasně no, tam máš tolik věcí OP, že to vlastně nevadí. Co je nejtěžší na Lolku je unlocknutí všech čempů. Jako asi jo, no. To, že dostáváme našitováno v těchto komentářích, my lolkařtí přátelé. Všichni tam do těch hulej péro, ty vole. GG. Ale co to Lolko teda má, že to hraje 15krát víc lidí? Co to Lolko má teda, když je to taková sračka? Aha. Je to zábavnější. Je to jednodušší na naučení určitě a těžší na vymástrování. To je můj názor, no. Nevím, jestli těžší vyloženě, ale rozhodně je těžký to hrát na špici. To já nevím, já bych chtěl znát názor někoho, jako kdo prostě, já nevím, kdo je v Lolku challenger a pak dá v Dotě, vole, challengera, nebo co tam je za divizi nejvyšší a pak ať ti řekne, chápeš? Ale takový člověk asi neexistuje, že? Který by v obou hrách dal úplně to nejvyšší elo. Takový názor asi nedostanem. Když to jako hodnotí člověk, který, vole, Lolko hrál týden a Dotu hrál týden. Jasně, že Dota bude těžší, když má pety a 3krát víc itemů a nevím co všechno. Lolko má lepší marketing. No, to asi jo, no. Tak Lolko je hlavně obrovský v Ázii strašně, no. Asi tak 90% trhu Lolka je v Ázii, no. Chtěl bych se věnovat Dotě, no, to sedu, jako bez urážky, ale to by tady jasně nikoho nezajímalo úplně. No já nemám čas, abych to hrál někam do challengeru, vole, v Dotě. To bych stejně nedal. Na streamu se učit do bodu to nejde. To bych byl zaseklej furt na jednom místě. Lolko vyšlo dřív, bylo free to play? Je to tak, no.